Historicky poprvé se na louce u Šimkových sadů uskutečnil poslední srpnový pátek festival s názvem Hradecké léto. Jak avizovali organizátoři, tak se i stalo. A festival nabídl pořádnou dávku kvalitní muziky, pohodovou atmosféru a pomyslně tak uzavřel prázdninové měsíce. Dramaturgie festivalu přinesla hudebním příznivcům interprety nové vlny, tedy méně známé, ale také samozřejmě notoricky známé tváře tuzemské hudební scény. Mezi nimi například Marka Ztraceného, Horký žestlížek, Syndla X nebo třeba Daru Rollins. Ta přijela na festival dobře naladěná a festivalovým fanouškům udělala velkou radost i tím, že se s nimi nechávala trpělivě fotit a byla nadmíru kontaktní. Zaspívala nové songy i ty, které už nějaký pátek pamatují. Vyznání, vyznání je, krásně zní, krásně zní. Atmosféru si hudební fanšpekři užívali. Závěr festivalu pak patřil partičce Děda Mládek Illegal Band. Ta svou dráhu kdysi nastartovala povedenými a upravenými kousky country muzikanta Ivana Bládka. Jejich koncerty jsou nabité energií a tu přivezli i do Hradce Králové. Festival končil kolem 1 hodiny ráno.